Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o smíru slovenského ministerstva vnitra s Andrem Babišem, o mimořádné schůzi poslanecké sněmovny ke zmrazení platu politiků, o jednání zastupitelstva k řešení situace v dopravním podniku pražském, pak také o tom, že doslova Evropská unie se chystá fízlovat naší soukromou komunikaci. No, a v ochraně spotřebitele to bude o tom, jak bojovat s falešními bankéři. Na konci klasicky rubriky dvojí metr a zajímavé komentáře ze sociálních sítí. V minulém týdnu proběhla zásadní informace o tom, že Slovenské ministerstvo Větra se dohodlo s Andrejem Babišem na smíru ve věci STB a minulosti Andreje Babiše. Tady máte zprávu z ČT24. Slovensko uznalo, že český premiér, expremiér Babiš byl neoprávněně evidován jako agent státní bezpečnosti. Bratislava uvedla, že s Babišem uzavřela smír. Nejprve hned reakce premiéra Petra Fialy, za mě úplně neuvěřitelná, že pak si řekneme, proč. Dnes oznámená naprosto neuvěřitelná politická dohoda o jeho spolupráci s STB, kterou uzavřel se s přátelnými politiky na Slovensku, je toho nejnovějším důkazem. Rozsudek nezávislého soudu nahradil obyčejný handl. Obyčejný handl. Tohle je perspektiva, kterou Andrej Babiš fakticky nabízí naší zemi. A vlastně Petr Fiala začal tím, že Andrej Babiš se opět pokouší ohybat fakta a odvolává se přitom na pelmel různých novinových článků. V jeho světě není zjevně podstatné, jaká je pravda, ale jak fakta co nejvíc zastřít a ohnout ve svůj prospěch. No, tak, ta prvé je potřeba říct, že soudní, že ten smír je uzavřen v souladu se slovenským právním řádem s tím, že při rozhodování o schválení smíru je soud povinen zkoumat, povinen zkoumat, zda smír není v rozporu s právními předpisy. To se také stalo, to znamená, že ten smír je schválen soudem a je to, pr je to na úrovni pravomocného rozsudku. Jo, to není tak, že oni se jako dohodli a nic se neděje, jo? ten soud to schválil. Všichni o tom mluvili do detailu, ale málo kdo si přečetl vyjádření slovenského ministerstva vnitra. Tady vidíte odkaz, tak já nebudu číst úplně všechno. Ale ty základní věci. Naší prioritou bylo minimalizovat finanční dopady na stát a zabezpečit hospodářské eh, nakládání s veřejnými prostředky. U zavřením smíru jsme se vyhli riziku vysokých nákladů, které by mohly vzniknout při pokračování ve sporu a uplatňování finančních nároků vůči státu. Tady tam máte eh, vlastně tři základní jakoby, důvody, to rozhodnutí, eh, proč se rozhodli tak, jak se rozhodli. První, že důkazní břemeno je na straně ministerstva vnitra. Ministerstvo vnitro mělo povinnost ukázat oprávněnost evidence žalobce ve svazcích STB. Druhý je slabá pozice ministerstva předcházejících e, schudkových obsahových identických e, jednání před soudem byl Ústav paměti národa neúspěšný ve všech třech stupních soudní soustavy. Ve všech třech stupních soudní soustavy Andrej Babiš vyhrál, to se neříká. On prohrál v ústavní, až u ústavního soudu, ale nikoli v meritorně, ale o tom, že vlastně jakože žaloval špatnou instituci, že měl žalovat ministerstvo vnitra. Rizika spojené s neúspěchem ve sporu. Neúspěch ve spore by mohl přinést povinnost náhrady těch třech jednání. Tady si to přečtěte, máte tady, máte tady odkaz. A bylo by dobré, aby když někdo se k tomu vyjadřuje, tak aby si přečetl to vyjádření slovenského ministerstva vnitra. Nicméně, média někteří historici si dál jedou svoje, bez ohledu na to, že jak říkám, tady to soud potvrdil. Jo? To se musí tam vždycky dodat. To smír, ale soud to potvrdil. Tady máte hezký příklad na seznam zprávy. Už ten titulek. Pro nás Smír Babiše a slovenského vnitra e, nic neznamená, míní historik. Slovenské mm, ministerstvo vnitra uzna, e, uznalo, e, uzavřelo Smír a tak dále. Podle historika Prokopa Tomka Smír nic na interpretaci dokumentu nemění. E, neuvěřitelný. Opomenuli to vyjádření tohoto z toho e, historika. Taky ty další pasáže toho článku ze strany redaktorky působí minimálně manipulativně. Ona tam zmiňuje smír, ale už ne to B, to, co já tady říkám dneska od začátku, že to schválil soud, což je vlastně elementární podstata nějakého právního státu. To znamená, to je, úplně, to je úplně neskutečný, protože pak v té chvíli samozřejmě se ten takový text čte úplně jinak, když řeknete smír. Jinými slovy, už nejde o rozhodování nebo potvrzení ze strany soudu, jako v právní zemi ale o konstatování historiků. Oni teda budou určovat, jak to je. Tak, kdybych i tuhle tu rovinu vzal, vy víte, že já vždycky rád jakoby zvednu tu hozenou rukavici, tak se poj pojďme podívat, jak se jeden historik dívá na minulost Petra Pavla, našeho prezidenta. Jo, protože to k tomu, vlastně, k tomu celku já směřuju. Vlastně tohle celý je dvojí metr. My tady řešíme minulost Andreje Babiše a nevadí nám minulost prezidenta Petra Pavla. Takže, tady máte článek z roku 2022, z října od historika Petra Blaška. A on tam píše, pochopil jsem, že příběh Petra Pavla, tak jak on ho předkládá, neodpovídá archivním dokumentům, které přitom sám zveřejnil. Přitom je podle mě téměř nikdo nečetl, to je úplně podobné jako teďka s tímhle s tím, e, smírem z ministerstvem vnitra. Neboť číst tyto dokumenty není úplně jednoduché. Obsahují různé zkratky, krycí názvy a dobovou terminologii. A teď pozor. Na otázku, co je na, minulosti, co je na jeho minulosti pokládá za nejvíc problematické, za velmi problematickou považuji především jeho příslušnost k vojenské rozvědce. Petr Pavel v roce 1988 nastoupil do jedné z nejvíce utajovaných částí armády. Spravodajský institut byl založen na začátku 70. let pro přípravu vojenských rozvědčíků a to jak tzv. nelegálů, tak pracovníků rezidentů z GŠ generálního štábu po celém světě. Byli to spravodajci, kteří plnili úkoly týkající se nejen armády a sledování vojenského nepřítele, což je pro mě nepřijatelné takhle vzhledem k tomu, že jejich cílem byly většinou e, západní armády a NATO, ale zároveň spolupracovali s první zprávou což byla komunistická civilní rozvědka spadající pod STB. Tak jenom, aby jsme si rozuměli. Fajn, takže já zvednu jakoukoliv rukavici. Dobře, tak když hodnotíme teda, už budeme ignorovat rozhodnutí soudu, nebo potvrzení soudu, tak historici, se podívejte, co říkají historici o Petru Pavlovi, proč se tohle to najednou neřeší. Vracím se zpátky ke smíru, který tak odsoudil premiér s tím, že jde o politický handel, to je to, co se mám, já ukázal jeho tweet na začátku, tak já mám tady příklad, aby jsme viděli zase ten kontext. Rakušan a Stan stáhnou příspěvky o Agrofertu. S firmou se dohodli na smíru. To bylo tehdy, když minister vnitra Rakušan řekl, že ho před volbami sledoval nebo odposlouchával Agrofert. Agrofert žaloval, pak se dohodli na smíru, on stahl ty příspěvky, nemohl to dokázat. Asi by to prohrál, došlo ke smíru. Je to zase to samý, který potvrzuje pak ten soud. A tenhle smír je samozřejmě v pořádku. Tenhle ten smír, ten, ten aktuální, ale v pořádku není. No, a když už teda nevěděli kudy kam, tak argumentovali tím, že Andrej Babiš se v pořadu u Jana Krauze k tomu sám přiznal a pustili ukázku, kterou ovšem manipulativně střihli. Na začátku a na konci. Dali tam jenom větu, kterou za chvilku uslyšíte. Vy to uslyšíte vlastně celé, ale já vám pak podtrhnu tu větu, která se šířila médii, že se vlastně k tomu sám přiznává. Tady já vám ale jsem to našel a tady mám minutu 10 vteřin celé video z toho pořadu u Jana Krauze. Tak, tak to pustíme. Oni to taky píšou, novináři, Jasně. že vy jako agent nás nebudete poučovat. Jasně, vy zase ale já říkám, že, že jsem nikdy ažal... žádný agent nebyl, no. protože jsem pracoval v podniku zanečného obchodu no. a ta STB, ekonomická, ta chránila ekonomické zájmy Československa. To nebyla ta hnusná STB, která potlačovala lidi, že nemohli cestovat, nemohli študovat. To byla normální STB, tam chodili a my jsme museli vždycky, když jsem potkal cizince, napsat zápis, hlásit, zprávy. To, to byl normální prezident. Já, já, jenom... já jsem nebyl <coughs> žádný hrdina. Ne, já ne, jenom poukazuju no. na to, že oni to mají jako argument hned. Ale jasně, ale já jsem už stokrát říkal, že jsem nebyl agent, že mě vyšetřovali. Proč nedovážím ze Syrie fosfáty, když Československo tam vyváží tanky? No a proč a jste nedovážel fosfáty? No, protože za prd, protože když jsme nakonec pod tlakom, jak mi vyhrožovali, že pokud je nedovezu, tak jako mám problém, tak jsem je dovez do Přerova. No. Byly prašné, tak když to vykládali, tak museli použít plynové masky, lebo lidi krvá celý z nosa, z uší a celý Přerov pod, stra... pod prachem. Jo? A, a když a... jsem tam přišel poprvé, tak mi řekli, tak pane Babiš, vy máte emigraci je v Austrálii a máte dvě emigračky, Vratranci jsou ve Spojených státech. Všichni věděli, tak jsem na to čumel. No a měli to pod palcem. Tak jste to slyšeli celé. A znova, já to mám tady i graficky. To vidíte teďka vedle mě. To červené je to, co se šířilo po sítích. To začíná. Ta STB ekonomická, ta chránila ekonomické zájmy Československa. To no nebyla ta hnusná STB. Jinými slovy, oni říkají, že vlastně Babiš rozdělil STB na hodnou a zlou a on byl v té hodné. Ale podívejte se na tu větu předtím. To je to, co jsem vytučnil. Jo? Stále to máte vedle mě. Jo? Já jim říkám, že jsem nikdy nebyl žádný agent, protože jsem pracoval v podniku zahraničního obchodu. To tam samozřejmě není v těch videích, které se šíří. Stejně tak, jako tam není ta následující věc, tam to končí, já jsem nebyl žádný hrdina. Jo, tím to jako končí to video, které se šíří. Ale nebyla tam třeba věta, kde na otázku Jana Krauze, já jen poukazuju na to, že oni to mají hned jako argument. A Babiš odpověděl, jasně, ale já jsem stokrát říkal, že jsem nebyl agent, že mě vyšetřovali. Proč nedovážím ze Sýrie fosfáty, když Československo tam vyváží tanky? Jo? Takže tady to vidíte... Takhle to je. Ti největší bojovníci proti dezinformacím upraví to video, protože kdyby si byli jistí tou pravdou, tak proč tam nepustí to celé video, které byste před chvilkou viděli? Tak asi každý udělá v obrázek sám. Ale tím, že tam dají jenom tu větu, to je zajímavé, a to předtím a potom dají pryč, tak tím už manipulují a nejsou si jistí tím. Protože člověk to si je jistý, tak to dá celé a každý asi o tom myslí, co chce. Jaká byla následná reakce? Lidi, když jsem to dal, tohleto, i to video, <coughs> i to barevně označený, ten přepis textový na, na, sítě, kde beru tolik času tyhle ty věci řešit, stojí mi to za to hájit STBáka, Babiše a podobně. No, upřímně štve mě to, protože nemám toho času na zbyt a nechci se tomu věnovat. Mě jenom prostě vadí ten černobílý pohled na tu celou věc. To celé, to je celé. Prostě buď platí, že se budeme babrat v minulosti, pak ale i u Andreje Babiše, ale i u prezidenta, ten je mimochodem v nejvyšší ústavní funkci. Ale u nás je to tak, že my se babráme v minulosti opozičního politika a Petra Pavla necháme být. Já jsem vám tady dal příklad pohledu jednoho historika, uznávaného historika. A nebo se v tom babrat nebudeme. Ale není možné tenhle ten dvojí metr, že u jednoho se v tom babrat budeme a u toho, který má významnější funkci, tam to necháme být, nebo řekneme, on už si to nějak odpracoval, teď kdo to určitě si to odpracoval po roce 89 a tak dále. A tak dále. Takže nechci tomu věnovat čas, ale štve mě to, jakým způsobem se na to poukazuje. Tak, teď se dostávám k zastupitelstvu hlavního města Prahy. Stručně kauza dopravního podniku, 13 obviněných nebo kolik a hledání řešení. Už tady nebudu opakovat, že my jsme opět chtěli odpovědnost, aby převzal Zdeněk Hřib, který byl předtím primátor 4 roky, teď je náměstek a předseda dozorčí rady. To je úplně marné. My jsme připravili i něco do budoucna, jakým způsobem tohle tu situaci změnit. Za prvé, aby dozorčí rada celá rezignovala, ta, která je jmenovaná valnou hromadou, takže bez těch odborářů pěti. Za druhé, aby se změnil způsob volení představenstva. E, aby to nevolila dozorčí rada, ale aby to volilo přímo valná hromada, což je rada hlavního města Prahy. Aby ty politici měli přímou zodpovědnost e, za ten management, který řídí dopravní podnik. Aby to nešlo jako přes dozorčí radu, pak se všichni vymlouvají, nikdo za nic nemůže. Tak, nic z toho neprošlo, tady vedle mě vidíte usnesení konstatující, ukládací, žádací a doporučující. Jediné, co prošlo, zaplat pámbu za ty dary, je bod římská dvě, arabská dvě, zadat detailní analýzu možnosti restrukturalizace dopravního podniku s důrazem na efektivnější hospodaření společnosti. Tím máme na mysli konečně se zabývat tím, po čem voláme pět let rozdělit dopravní podnik na tu část, která se zabývá skutečně dopravou. A tou, která řeší nemovitosti, majetky, výběrová řízení, investice a tak dále. A tak, dále. Tak tolik k tolik tomuto. Mimořádná schůzek zmrazení platů politiků, to bylo také minulý týden. Tak, <coughs> asi jste zaznamenali, že se nám podařilo Majstřtych ve čtvrtek, že i přesto, že máme drtivou menšinu, tak se nám podařilo prosadit ten bod na schůzi takže jsme chtěli navrhnout nějaké usnesení, které by směřovalo k tomu, aby se řešilo to, co, na co upozornil ústavní soud, to je, aby se řešili pouze platy soudců a státní zástupců, jakkoliv s tím stokrát nesouhlasím, ale prostě to je konstatování ústavního soudu, nikoliv platy naše jako politiků. Když už teda koalice prohrála to hlasování, tak to potom zabila obstrukčně, tady vidíte, že ty obstrukce dělá i koalice, jo? vždycky většinou dělá obstrukce opozice vůči koalice, tak tady to dělá koalice, že si vzala přestávku, dostala se přes 20 hodin a tím to skončilo, prostě nechtějí to řešit, nechtějí si zmrazit platy. No, tady máte krásný příklad toho zase, že i to zmrazení těch platů je dvojí metr. Ten je fakt všudy přítomný, je to neuvěřitelný. Když jde ten návrh na zmrazení platů ze strany Vládních politiků je to jasný symbol. To řekl Vít Rakušan. Že to je jasný symbol rozpočtové úspory, podle něj debata by se měla vést o tom, zda by se úprava měla dotknout i soudců. Rakušan označil případné změny a růstu platu politiku za jasný symbol, to znamená symbol s tím, jako že jsme s tou společností. Naopak, když to jde od nás, tak je to čirý. Populismus, bezprizorní dávka populismu. Vládní poslanci zastavili jednání o platech. Takže i zmrazení platů musí navrhnout ten správný politik. Aby byl fér, jak se ke zmrazení platů a návrhu, ano, v minulosti vyjadřoval prezident Petr Pavel, kterého jsem před chvilkou kritizoval, jsem přesvědčen, že v této tíživé době nejde, jo, nejde. Na jednu stranu zmrazit růst důchodu a na druhé straně nechat růst platů ústavních činitelů. Prohlásil minulou středu Petr Pavel na tiskové konferenci 19. březen 2023. Tady vy vidíte, jak dlouho my to řešíme. Jdeme dál. Tady máte, jsem našel, jak francouzský prezident náhle zjistil, že Evropská unie je o byrokracii. EU může do dvou až tří let skončit. Jsme přeregulováni, varuje Macron. No tak to objevil něco, o čem tady hovoříme 15-20 let. Dokonce vy jistě, pane ministře, se o byrokracii Evropské unii hovořilo v tom seriálu a ten byl točen v roce 1980 až 83, ale francouzský prezident to objevil až v roce 2024. S tím souvisí snaha Evropské unie prolomit, prolomit soukromí, takzvaný chat control, to jest, aby viděli do našeho soukromí a do naší konverzace je to úplně neskutečné. Zase pod jakoby zletnými cíly týkající se, já nevím, boj s dezinformacemi, nebo já nevím, jako, co, ještě, co ještě nám oni namluví, ale v zásadě chtějí vlastně vidět, o čem si mezi sebou píšeme. Hezky to popsal Martin Šmarc. A to fakt není fanoušek, ano. Jo, to je vidět, že v těch věcech některých můžeme souhlasit spolu napříč politickým spektrem. Blíží se zákaz šifrovaných zpráv. Prohlížet se má veškerá soukromá konverzace, to snad není možný. Proti jsou Němci a Poláci, Češi a další tři země mají pochyby. Který a signál oznámil, že raději z Evropské unie odejdou, než by prolomili soukromí. A co bude s Applem, který šifruje standardně? Tady, to, to tady máte. To je úplně neskutečný. Tady aktuální zpráva, kterou jsem našel. Tady to máte chat control 2.0, prozatím odraženo. To znamená, zatím, zatím, se podařilo tohleto zablokovat. To znamená, ta kontrola, chat, kontrola, chat control, kontrola vlastně naší konverzace. Tady se vlastně říká, že jeden z dalších důvodů je například kontrola, jestli nešíříme dětské porno nebo něco takového. Takže místo, aby se to zaměřilo na ty, co to dělají a porušují, tak to bude jakoby globální kontrola všech. A ti, kteří to budou porušovat, tak samozřejmě zase najdou jiné cesty. To je úplně klasika. To máte takhle regulace se zbraněma, boj proti praní špinavých peněz. Jo, vždycky je to zaměřeno na všechny, ale ty, kterých se to týká, je vždycky promile tak ty, protože vědí, že dělají něco, či poruší zákon, tak vždycky najdou nějakou jinou cestu. Tak naštěstí zatím se to podařilo posunout. Myslím si, že by se za to nestedila ani Čína, ani Rusko, jo, to, co, to, co se tady chystá. Tak a my jdeme na ochranu spotřebitele. No a protože jsem dneska klasicky dlouhý, tak u ochrany spotřebitele jedno téma a je to boj proti falešným bankéřům a jakým způsobem tomu Odolat a jak je odhalit. Česká spořitelna spustila zajímavou záležitost k tomu tématu obrana proti falešným bankéřům přes mobilní George, který klienty upozorní, pokud jim volá skutečný bankéř. Stačí mít v mobilním zařízení aktuální verzi aplikace George a povolené zobrazení oznámení pro aplikace ve svém telefonu. Nová služba zvýší ochranu klientů před podvodníky kteří se vydávají za bankéře České spořitelny. Říká se tomu push notifikace. Vám vždycky dojde vám, vedle toho, že vám někdo volá, tak vám dojde, tak vám dojde takový potvrzující, potvrzující zpráva, že to skutečně byl bankéř České spořitelny v tomhle případě. Což je docela důležitá věc, tohle všechno vědět, protože i dnes se stává, že vám někdo zavolá, představí se jako, že je váš bankéř nebo že je bankéř z vaší banky. Dokonce vy, vy při verifikaci toho čísla zjistíte, že skutečně volá z toho čísla. To se dá dneska napodobit. Jo? A, a v té chvíli, v momentě, kdy tohle to nastává celkem běžně, tak vy máte buď možnost nikdy nikomu nevěřit, a nebo prostě nějakým způsobem i s tímhle s tím jak se nabořit do našich účtů, jak s tím pracovat. Takže tady je jeden takový krásný příklad, podívejte se, zase součástí toho, tady vidíte vedle mě odkaz a pod najdete tiskovou zprávu České spořitelny, jakým způsobem tohle z toho funguje. Takže zaplať pambu, my jdeme vlastně s těmi šmejdy, ale zároveň, zároveň je potřeba být opatrný a vědět, že ta technologie, která nám může pomoct, tak nám může i ublížit. Tak a my jdeme dál. I v této rubrice stručně jedna zpráva. Aerolinky vykázaly z letadla Černochy kvůli zápachu. Dopravce slibuje nápravu. Tři muži černé pleti žalují leteckou společnost American Airlines kvůli rasové diskriminaci. Tvrdí, že je dopravce vyloučil z přepravy kvůli jejich tělesnému zápachu. Všechna tvrzení o diskriminaci bereme velmi vážně. Vyjádřil se ke kauze šéf Aerolinek. To mě docela eh, zaujalo, jsem tedy zvědav. Jestli skutečně to byl rasismus, tak je to naprosto nepřijatelné. To bez pochyby. Pokud to ale bylo opravdu kvůli zápachu, eh, tak tady zase je, je vidět ta politická hyperkorektnost a to, co se děje, že kdyby byli takhle vyloučeni z té letecké dopravy ne cestující černé barvy pleti, tak by se to takhle neřešilo. To znamená, zase jsme přesně jakoby na té hraně. Takže, jak říkám, jako ten rasismus a vyloučení um, pasažérů černé barvy pleti je naprosto nepřijatelné. To je potřeba říct. Jo? Ale v momentě, kdy skutečně oni něco porušovali, tak zase není možné se tím rasismem jako zaklínat. Tady připomenu to, já když jsem byl v Memphisu v roce 96 v muzeu Martina Luthera Kinga, tak ještě v 60. a v 70. letech v Americe nesměli v některých jižanských zemích černoši nastupovat předními dveřmi, nesměli sedět v autobuse. To je úplně neuvěřitelný, jo? to je neuvěřitelné. To je rasismus par excellence. Ale za těch 40-50 let se to posunulo, že nikdy se to zase otočí tak, že vlastně za ten rasismus se už pokládá cokoliv. Takže tady je dobré to, to sledovat, jakým způsobem se to bude vyvíjet. A já jdu na dvojí metr, na který se tentokrát moc těším. Dvojí metr a účast politika samotného v televizním pořadu. Petros Michopoulos. Fakt by mě zajímalo, jestli média pořád ještě baví, že jim Babiš z novin a televizních pořadů trvala dělá čau lidi. Bez politických oponentů nemá smysl Babiše nikam zvát. Napíše tento člověk, neuvěřitelný. Napíše to v reakci na to, že byl Andrej Babiš sám v CNN Prima News v nedělní party. A jak si zapomene na to, že Petr Fiala zrovna ve stejné televizi, má svůj pořad, co na to premiér. On tam má svůj pořad, co na to premiér. A je tam sám, opakovaně. Za posledních několik týdnů tam byl dvakrát, třikrát. Prostě Petr Fiala chodí soustavně bez oponenta. Ale to Petros Michopulos nenapíše. On to napíše, až když tam je Andrej Babiš. Neuvěřitelný. Jo, jakoby, oni... To fakt jako, já se musím smát, jo. že oni to nevidí, Jo, že, že vlastně jedna a tatáž situace, která je častější, tak tu nekomentují. A když je tam potom babiš, tak to tímhle způsobem e, okomentují a mají pocit, jak to zase někomu nandali. Pro doplnění kontextu, zase já chci být fair, Jakkoliv to tedy Petros Michopoulos neuvedl rovnou v tom příspěvku, tak vlastně to, co já teďka tady říkám, tak už i na tom Twitteru, nebo Xku, uh, už to naštěstí dneska není tak černobílý, tak mu to tam dali sežrat. Právě proto, že to je úplně očividný, jak Petr Fiala těsně v těch posledních týdnech tam byl tak často sám, že to úplně bije do očí. Takže uh, když tam pak někdo napsal, platí to i pro Fialu, tak Petros Michopoulos napsal jasně. No dobře, ale to už je na reakci. Ale do toho původního tweetu ne, to zase jako bylo nakopnout, Pabiše, že šel sám do televize. První dvojmetr. Druhý dvojmetr, Evropská unie. Jo? Takže pomazánkové máslo ne, ale veganský steak ano. Jo? Jakkoliv tam sami vidíte, že Evropská unie vlastně zakazuje jakoby termíny, které by mohly spotřebitele mást. Máslo je máslo, a pomazánkové máslo by mohlo jako někoho mást, že to je vlastně máslo, ale je to vlastně něco jiného, tak to zakážou veganský steak, ale tam je to to samé. Steak je steak. Všichni si vědí, co si pod tím představí. Veganský steak to může zmást lidi úplně stejně jako pomazánkové máslo. Je to prostě jo, nějaké přídavné jméno k něčemu ustálenému. Máslo, steak, šunka a tak dále. No, ale jednou to projde, po druhé, po druhé nikoliv. Tady Soudní dvůr Evropské unie rozhodl, že francouzští výrobci rostlinných alternativ mohou používat slova jako Steak klobása nebo klobása. Podle jeho rozhodnutí nemůže členský stát EU zakázat používání obvyklých výrazů k označení výrobku, když pro něj neexistuje alternativní název. Nové toto rozhodnutí tak zruší francouzskou vládou přijatý zákon v roce 2020 a vyhlášky 2022-2024. Ty vznikly jako reakce na požadavek společnosti zpracovávajících zpracovat, maso, podle kterého mohou výraz jako veganská šunka, veganská klobása, vega, vegetariánská slanina má spotřebitele. No, úplně stejně jako pomazánkové máslo. Mluvčí Evropské komise řekl, že teď záleží na finálním rozhodnutí státní rady. Takže tady máte i krásný dvojí metr, aby to nebylo jenom, že to je to, co se děje v České republice. Jednou to vadí. A vlastně úplně podobná situace e, jindy nevadí. Tady jsem to pro vás připravil hezky i graficky. Jo? pomazánkové máslo definitivně končí, potvrdil soudní dvůr. Evropský soud podpořil názvy potravin jako veganský steak. Tak, vítejte v Absurdestánu a my jdeme na poslední rubriku. Tentokrát mám pro vás dva komentáře a jeden přímo od pana premiéra. V EU jsme prosadili, že můžeme stavět nové jaderné elektrárny. To je ten komentář. A ten mě zaujal. Protože mě to přijde úplně absurdní, tato slova od premiéra. Tak můžeme zatleskat. Pan premiér je nadmíru spokojen, dostali jsme povolení. Blázinec. Petr Fiala v srpnu 2024 ještě řekl, Česko si po letech zajistilo energetickou nezávislost. Petr Fiala v říjnu, to je tenhle ten komentář, kdybych to měl parafrázovat, Poprosil jsem Evropskou unii, jestli by nám milostivě dovolila stavět na našem vlastním území nové jaderné elektrárny a EU nám vyhověla. Dělám, co je potřeba. Fakt jakoby šílený. Šíl. Já to, tohle, jestli tohle z toho někdo necítí, že že to je takový patolízalský, že my se budeme jakoby doprošovat, aby jsme byli energeticky soběstační, je neskutečný. A přitom my, my ty alternativy nemáme. My nemáme moře, my nejsme ve středomoří, nám tady nesvítí slunce celý rok, máme kolem hory, takže tady není větrno až na výjimky. My těch uhlí, uhelný elektrany se musí zavírat, takže my těch variant moc nemáme. To je jediná. A přesto... Musíme jít s prosíkem, poprosit a pak jsme hrozně šťastní, že nám vyjdou vstříc. Druhý komentář, který mě zaujal, je komentář režiséra Jana Hřebejka. Ten nejprve chtěl vybombardovat hotel, jestli si vzpomenete, kde slavil 80. narozeniny Miloš Zeman. To je tenhle ten tweet pro připomínku. Tady, jo. Propásli jsme možnost vybombardovat hotel Štekl. Netvářme se proto překvapeně, až to vezmou v Evropě do ruky. No, tentokrát Jan Hřebejk se posunul zase dál. A to jak slovně, tak i geograficky. Chlápek, který ho jednou jeho národ možná pověsí na kandelábr, takže už se bude i věšet. Až jim dojde, kam je dostal, se teď ještě tlemí. Viktor Orbán je špína Evropy. To jsou komentáře tohoto vyhlasného režiséra. Neuvěřitelný. Zase, skoro by to spadlo i pod dvojí metr. Představte si, že by to napsal někdo třeba o polském premiérovi, o německém premiéru a tak dále, a tak dále, e, z té špatné strany barikády. No tak to by byl frmol. Tak, než se rozloučím, chci vám říct, že tento čtvrtek 31. října e, bychom se mohli vidět v Nučicích v 19 hodin, e, kde budu s Karlem Havlíčkem na takovém posezení, setkání s občany. E, vemu sebou knihu dvojí metr, takže dvojí metr Jde za vámi, nejenom jako v těch videích, ale i, i knižně. To je ta moje knížka, kterou jsem před časem napsal. Je to první až třicátý díl. To už jsme dávno někde jinde. Takže, když budete chtít 31. říjen 19 hodin nučit se, tak. A opět připomínám, i když je to psané na bílém, nemusí to být černobílé. Já se opět na vás těším příští týden.